není šestka jako šestka, a ne. Různé vozy na linci, když potom můžete mít tady tu Porsche, že? Škoda 13. A nebo klasickou K2, steduláč, zrychlováč, spisárek, a nebo, jak mi říkal kamoš, docela zajímavé nasazení tady těch T3, medlánecký, ten říkají MK nebo jak, že? Říkají, to má nahoře ty krabici. Tak, udělám radost, že mu to vyfotí. No a samozřejmě na osmičce, tam je pěkná kačina s reklamou Komety.